točím toto. Jo, to si můžeš, to tak si můžeš nechat. Tak to teďka nedávej, ne? Teď, ale teď Vánísku, táhni do. I mean, my heart's a bit.
kdo do vyhrá? No. Paní se tady. Ty tady ještě seš, tam. Tam vůbec to nezvládá, přináší to do školy, rozvádí se a úplně jako jsou z ní všichni vnitř. Je od kamarádky z Portugalska. Si ten guláš, protože guláš je, pane režisére, vynikající. Někde ve Velký Meziříči, nebo jedem do Tasov se to jmenuje. Je to za Velký Meziříči? No. Nebo Velký Meziříči? No. A v neděli budete doma? Režisére, výborně. Úsměv profil. Panoční až jako, že by ještě dali kopra, no. Ne, tak grilovat kapra, ne? Titulky. Tady si to vím jako podklad pro titulky, a ty jsi taky kunštovní, že ty děláš kunštovní za... Dobrý. Dobrý. Já žiju pocit, má nějaký záběr? Ale prosím vás, tady mladou paní, pane režisér, pojďte sem, pojďte, ať se tam Alence na památku. Klobásy. Už má dobyto. Nesmí se mu hejbat, nebo mu teče do objektivu. Tak mu to cvoní. No, cvoní mu to. Ale ne, aby to bylo zpravodajský. To bude. Zpravodajský. Od školy, to tak to pustí, že oni budou. Martin, já jsem dokázal odejít víno, ale k tomu popadu. Dobrou noc, jde se dneska. Dobrou noc, dneska je skvěl. Ale Gida ne, jedině Eda Rovde. Jako já, panáky fakt jsou, ale musíte si říct o panáčky. To je Žovka. Žovka orangutan. To je naše Ača, která je 50, to by nikdo neřekl. A zde jsem já, Havelková, 28 na krku. Snažím se, kurva, co tady, ale nějak se mi to nedal. Pážně, řekla, došu. Au, to mrzí. Kdo se zmlapší, nebo co? Tady Monika chce odejít na dobro.